Ahoj děti, na straně 51 budeme pokračovat druhým cvičením. Dívám se, dívám a říkám si, že kdo si poctivě připomenul a nau, nebo naučil příklady v předchozím cvičení, nebude mít problém. Vypočítáte to samostatně, ale prosím nejdříve trošičku něco na rozpočítání. Tak, tohle už znáte, budou se vám ukazovat příklady a vy se snažte je vypočítat dřív, než se objeví výsledek. 60 plus 6. 66. 70 plus 1. 71. 80 plus 6. 86. 60 plus 9. 69. 90 plus 8. 98. Tak to by stačilo. No a teď se pustíte do samostatné práce. Prosím, přerušte video a za chvíli samozřejmě porovnáme řešení. Děkuji. Opět na začátek připomenu, co jste udělali. Ano, přečetli si zadání, opravdu. I když víte, co máte dělat, ale určitě tam bude něco, co nemůžete předvídat. Tak jdeme na to čtení. Počítej. Výsledky příkladů, které jsou větší než 80 a zároveň menší než 100, vybarvi žlutě. Takže počítání a vybarvování. Ukážeme si řešení, trošku ho zmenšíme. Tak říkám výsledky prvního sloupečku a následně dalších. Takže ten první sloupeček: 61, 71, 81, druhý, 63, 73, 83, třetí, 72, 74, 75. Čtvrtý sloupeček, výsledky 96, 91, 99. A poslední 77, 84, 92. Jenže je tady něco ještě žlutě vybarvovat, čili větší než 80. Tak. A zároveň menší než 100. Než 100. Takže která čísla nám do toho patří? Vybarvíme žlutě, tak v prvním sloupečku 81, v druhém 83, celý čtvrtý sloupeček 96, 91, 99 a v posledním sloupečku 84 a 92. Máte? Výborně, takže jste zvládli tento typ sčítání. Desítky plus jednotky, celé desítky plus jednotky už do stovky.